Školy čar a kouzel jsou po celém světě, protože lidé obdaření magickými schopnostmi zkrátka žijí všude tam, kde mudlové. Nemohlo se tedy stát, aby v Asii nebylo žádné místo, kam by mohli mladí kouzelníci a čarodějky docházet. Proto se v dnešním videu v sérii o kouzelnických školách podíváme na Mahutokoro, tedy Institut čar a kouzel, který se skrývá kdesi na území Japonska. Je až překvapivé, že kanonicky je tohle jediná škola na tomto území. Tím nemyslím samotné Japonsko, ale celý kontinent, který je, jak nejspíše víte, nejlidnatější na světě. Vždyť jen v Číně a Indii žijí více než 2 miliardy lidí. Dá se tedy až vyloučit, že by Mahutokoro byla jediná škola pro celou tuto oblast. Zdroje uvádí ještě jednu školu na území Ruska, kam by teoreticky mohli studenti z Asie docházet, i tak je to ale stále málo míst, kde by bylo nutné nacpat všechny mladé lidi obdařené kouzelnými schopnostmi. A to zní až nemožně. Každopádně se vraťme přímo ke škole Mahutokoro a nerozpitvávejme nedomyšlené věci. Jak už jsem uvedl, škola se nachází na území Japonska, konkrétně v oblasti Minami Iwo Jima, což je vulkanický ostrůvek na jihu země. Místo bylo vybráno nejspíše i kvůli tomu, že tato oblast mudly nikdy nebyla obydlena a tak byla ideální ke zbudování školy kouzel. V rámci bezpečnosti a utajení byl také zvolen nejvyšší možný bod ostrůvku, který je těžko přístupný a je nepravděpodobné, že by jej mohl zdolat kdokoliv z mudlovského obyvatelstva. Bohužel je to ale vše, co můžeme říct o samotné historii školy. Je sice považována za jednu z nejstarších, ovšem nevíme ani přibližné období, kdy byla zbudována a ani to, kdo, jak a proč začal s výukou čar a kouzel právě v těchto místech Japonska. Jediné, co můžeme předpokládat, je, že škola stejně jako všechny ostatní byla nezakreslitelná do mapy a chráněna různými zaklínadly, které odpuzovaly nečekané návštěvy ze světa mudlů i kouzelníků. Ve zdroji, ze kterého jsem čerpal, a pochopitelně ji najdete v popisku, se v podstatě dále řeší jen historie fanfarpálu v této oblasti, což je samozřejmě obrovská škoda, protože historie školy samotné by určitě zajímala více lidí paní Rowlingová. Dočteme se, že fanfarpál se v Japonsku rozšířil díky bývalému studentovi Bradavic, který se bláhově rozhodl obletět celý svět na koštěti nevalné úrovně. Při jeho nesnázích ve vzduchu nad oblastí Mahutokora si ho ale všimli zaměstnanci školy, kteří v tu dobu pozorovali pohyby hvězd a planet. Nešťastníka zachránili a ten se jim odvděčil tím, že je po zotavení naučil pravidla populární čarodějnické hry. Toho později litoval, protože Japonsko v prvním společném mezinárodním utkání Anglii porazilo, a to i díky tomu, že studenti Mahutokora a později hráči reprezentace trénovali nad otevřeným mořem, kde často panuje nevyzpytatelné počasí plné bouří a silného větru. Hráči tak byli zoceleni a připraveni na zápasy v nejtěžších podmínkách, které pro některé jiné reprezentanty představují obrovský handicap. K historickým záležitostem japonské školy je to ale bohužel všechno. Alespoň něco málo si můžeme říct ještě k budově školy, která má mít podobu velkého paláce. Ten je zvenčí i zevnitř výrazně zdoben. Na jeho vybudování byl použit především nefrit. Stavba působí velmi honosně a nádherně na pohled. Bohužel i tady výčet informací končí. Neznáme velikost školy, počet pater, rozlohu školních pozemků ani nic dalšího, co by nám mohlo trochu přiblížit místo, kde učitelé připravují na život ve světě čar a kouzel mladé kouzelníky a čarodějky z Asie. Alespoň o studentech tamní školy se můžeme trochu rozpovídat, protože o fungování institutu nějaké poznatky přece jenom máme. Mahutokoro své studenty přijímá už v 7 letech, což je velmi neobvyklé. Běžně kouzelnické ústavy slouží jako v uvozovkách druhý stupeň základních škol u nás a na výuku v útlém věku se nezaměřují. I v Japonsku si ale uvědomovali, že pro takto mladé děvčata a chlapce by bylo náročné odloučit je dlouhodobě od rodin, a tak do jejich 11 let pro ně na škole funguje výuka jen jako denní studium. Do školy je ráno a odpoledne zpět dopravují na zádech ptáci, kteří se nazývají bouřňák. Velmi zajímavě také zní informace o školních uniformách, které studenti fasovali při nástupu do školy. Oblečení bylo opatřeno kouzlem, které zaručovalo, že poroste společně s majitelem, tudíž si studentky a studenti nemusí pořizovat nový hábit, jakmile vyrostou. Součástí jich oděvu je i špičatý klobouk, který se nejspíše rovněž zvětšuje s hlavou majitele. Důvod, proč však nosí tento speciální hábit, není šetrnost, ale další schopnost kouzelnického oblečení. Barva hábitu se totiž mění z poznatky, kterého majitel nabude během studia. Původní barva, když studenti oblečení dostanou, je narůžovělá. Čím dále ale student postupuje učivem, zbarvuje se jeho hábit do zlaté barvy. Té stejnokroj dosáhne naplno až v momentě, kdy majitel uniformy získal nejlepší známky ve všech předmětech.
Kromě toho však dokázali pláště odhalit, pokud někdo porušoval mezinárodní zákony o utajování nebo používal černou magii. Pokud majitel uniformy páchal jednu z těchto činností, jeho šaty zbělely, což bylo považováno za obrovskou ostudu, a takový člověk se obvykle ocital na kraji společnosti, která s ním pak už nechtěla nic mít. Naopak znakem dobrých kvalit kouzelníka bylo to, že vlastnil hůlku vyrobenou z třešňového dřeva. To, že si vás taková hůlka vybrala, obvykle znamenalo lepší postavení mezi vrstevníky a očekávali se od vás větší úspěchy než od ostatních. Obecně se ale absolventi Mahutokora světově těší poměrně velké vážnosti. Celkově je výuka na škole považována za jednu z nejnáročnějších, což možná tak nějak patří k tomu, že je to Asie, že jo? Nějaké stereotypy, paní Rowlingová? Video zakončíme už jen několika útržkovitými informacemi, protože to je vlastně všechno, co si můžeme o Mahutokoru přečíst. Můžeme zmínit třeba to, že ve hře Hogwarts Legacy profesorka létání Chiyo Kogawa pocházela právě z Japonska a na Mahutokoru studovala. Zdroje také uvádějí, že Albus Brumbál nejspíše komunikoval s tímto magickým ústavem, protože znal nějaké drobnosti o ředitelích tamní školy, konkrétně jejich oblíbená kouzla. Na závěr už jen doplním, že japonští fanfrpálisté se objevili i v počítačové hře Mistrovství světa ve fanfrpálu a pochopitelně mělo jít o studenty tamnější školy Mahutokoro. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsme se podívali na kouzelnickou školu v Japonsku, líbilo a pokud ano, dejte určitě like a případně odběr tomuto videu na kanále Cage Dragon. Samozřejmě mi můžete napsat, kterou kouzelnickou školu bychom mohli probrat příště a doufám, že už mezi těmi videí nebude taková pauza, jako byla teď. Budu samozřejmě rád i za další návrhy pro videa na tomto kanále a teď už se s vámi můžu jenom rozloučit a doufat, že se společně zase uvidíme u nějakého příštího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky, Škol kouzel nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.